Jmenuji se Milan Matějček a napsal jsem knížku, která má název Umírat se má nalačno. Je to možná trochu absurdita, ale v knížce to vysvětlím zcela beze zbytku. Je to moje životopis, je to autobiografie, protože se domnívám, že to znám asi nejlíp svůj život. A potom bych rád, abych zpřístupnil dobu nedávnou příběhem, který by zaujal čtenáře svojí autenticitou. Paní redaktorka v Radiožurnálu při jednom rozhovoru povýšila tu moji knížku na učebnici dějepisu. Takže se snažím, aby to skutečně bylo pravdivé. Životopis taky možná proto, že pan Frýbor z Hannoveru, kterého si velmi vážím, tak říká, že do nitra autora se dá proniknout každou jeho tvorbou. Takže já jsem to vzal s kratkou a v podstatě mě zná pár desítek přátel, kteří mohou maximálně tu autenticitu potvrdit, a ti ostatní mě mají stejně jako za cizí postavu. Je to příběh můj od roku 1935. Pokud stojím před žáky škol, kam chodím si povídat možná o fair play a o morálce, tak se jim to připomíná, jim to dobu husitskou, ale chci tím říct, že je tady zachycen v podstatě dějinný vývoj společnosti od před začátkem druhé světové války až do mého odchodu do zahraničí v roce 1984, včetně všech peripetií mého života. Nebylo to vždycky jednoduché, ale domnívám se, že můj životní příběh bude zajímavý i pro vás. A na internetu pod mým jménem nebo pod jménem knížky si přečtete všechny kritiky, které mám, a není jich málo a jsou dobré. Knížku můžete sehnat nebo dostat v knihkupectvích. Můj distributor jich má na skladě poměrně dost a nenechte se odradit, pokud knihovci říkají, je to rozebrané, není to pravda, protože pouze si ji musíte objednat a máte ji do 2 dnů v podstatě na té prodejně. Pokračuju na další knize, kterou teď právě nabízím nakladateli, vyjde někdy na jaře, a to je uzavřený celkový příběh mého života. A já se snažím překlenout takovou řeku nedorozumění mezi stejně kvalitními lidmi v emigraci a u nás tady doma. A tam se snažím přiblížit problémy, které jsme měli a jakým způsobem jsme jim čelili. A říkám, udělejte si pořádek tady doma, choďte k volbám a nemusíte podstupovat ta, dalo by se říct, dosti značná úskalí, kterými jsme prošli my. Není to řešení životní. Nedoporučuji to. Už zůstávám v Kanadě, protože moje děti už jsou Kanaděné a já tam s nimi dožiji, ale svým jádrem, nebo respektive svými pocity jsem pořád tady doma. A chodím si sem několikrát ročně povídat s Vltavou, s malou stranou, kde jsem se narodil, o které si hodně tam přečtete.